Dobrý den, dámy a pánové. Provedu vás návodem na rychlou online registraci, která bude trvat cca 4 minuty. V první řadě se přesvědčte, že jste na oficiálních stránkách FM Group Czech and Slovakia. Pokud je vše v pořádku, klikněte na registrovat online a automaticky vás systém přesměruje na online registraci. Projděte si obchodní podmínky a pokud souhlasíte, klikněte na tlačítko souhlasím s podmínkami. Dále zaklikněte, pokud jste fyzická osoba nebo osoba samostatně výdělečně činná. Já zakliknu jako pro vzor fyzická osoba a odkliknu vyberte. Dále osoba, která vás doporučila nebo doporučila vám tento obchod, vám sdělí číslo sponzora, jméno, příjmení, po případě číslo registrujícího, jméno a příjmení. Já jako pro vzor sem zadám údaje, abyste viděli, co potom psát. Číslo sponzora, jméno a příjmení, většinou číslo sponzora a číslo registrujícího většinou bývá shodné. Pokud ne, určitě doporučující osoba vám sdělí i číslo registrujícího, já nechám volné a půjdeme dál. Opět jako vzor vaše jméno, příjmení, datum narození ve správném tvaru, rok, měsíc, den, rodné číslo s lomítkem. Rodné číslo je důležité. Prosím vás, je to důležité to, že zamezí k vytvoření další falešné pozice na vaše jméno a po případě další falešné objednávky. Proto je rodné číslo důležité. S lomítkem teda, ulice, číslo popisné orientační, poštovní směrovací číslo ve správném tvaru, s mezerou, město, pokud korespondenční adresa je odlišná od adresy trvalého bydliště, napište ji sem. Jedná se o to, aby vám byl balík nebo korespondence doručena na správnou adresu. Číslo mobilního telefonu ve správném tvaru, e-mail, e-mail nejde vkládat, jde jenom psát ručně. Tak, dále tady máme různé ano, ne. Já zadám všude ano z toho důvodu, abych byl vidět v systému. Pokud dáte někde ne, je možný, že vlastně uděláte registraci, která proběhne. Je to na vás, jak jste se rozhodli, ale je možný to, že vaše doporučující osoba, váš sponzor vás neuvidí vaše jméno, příjmení, neuvidí kontakty na vás a nemůže se s vámi skontaktovat. Proto je dobrý se třeba ještě i předem domluvit s doporučující osobou, a aby o vás věděla, a potom už to záleží na vás, jak si to zakliknete, je to svobodná vůle vaše. Dále zakliknete registrovat. Okliknete registrovat a automaticky vám odchází na váš e-mail potvrzovací link. Tento potvrzovací link je potřeba co nejdříve odkliknout na vašem e-mailu, který jste si zadali výše v registraci. Pokud odkliknete tento registrační link na vašem e-mailu, automaticky registrace je hotová a jste členem FM Group. Tím, že jste to odklikli ten potvrzovací link, tak vám cca do 40 minut systém vygeneruje vaše přihlašovací údaje do vaší kanceláře a do vašeho internetového obchodu a automaticky zašle s dalšími informacemi. Takže to by bylo asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Mějte se pěkně a vítejte v FM Group.